Čau, já jsem Fizi a vítám vás se zpět u dalšího videa. Lidi, v dnešním videu nás napadlo opravdu hodně šílený nápad. Wow. Mě už tohle nebaví. Tam není ani jedna Pringleska. Pouštáš mi spad na zem. Ne, není. Zkazal jsi mi hru ve Fortnite. Tak lidi, já si myslím, že dneska jsme už asi úplně na konci. Za mě bylo tohle video fakt povedený a upřímně jsem si ho hodně užil. Nezapomeň kliknout na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať se uvidíme hned zítra. Měj se hezky, čau! Tohle to jsem totiž celý já!